No prisoners, no regrets. You are the best. You are the last one standing. Dámy a páni, já bych vás tu chtěl přivítat u dalšího dílu z Elex jedničky a v dnešním díle myslím si, že doděláme tady nějaký ty úkoly v té pevnosti a myslím, že bychom se možná mohli posunout na ten hord, nebo uvidíme, jak to teda bude nebo nebude. Každopádně my jsme v minulém díle vzali úkol od pana Šroťáka, že máme splatit dluhy, takže jdeme platit dluhy. Každopádně tady máme mu odnejst něco semka, položit bednu a dokončeno zajištění oslavy. OK, to by mělo být hotový. Nevím, co s tím teda, můžu s tím něco já udělat? Jo, tak tady s tím už nic udělat nemůžu, takže teďka můžu jít za tím Acem, nebo jak on se jmenuje. Předpokládám. Nechápu teda, proč jsem mu bedničku měl dávat tam a prachy odnejst jemu, ale dobře. Kde on je? Ace, tady. Zdarec. Ty chceš slyšet můj příběh? Nákup si to sám. Nic s tebou hrát nebudu. Ne, nejdu hrát. Baron Šroťák chce vyrovnat herní dluhy. When he gets back, we're going to split these earnings. We'll both get a new start. Man, and to think they told me not to play the Baron. They'll eat those words. Jo, OK. Tvůj boj, ne můj. Ty jsi to možná posral, frajere, ne já. Takže já jdu zpátky za Baronem, já jsem udělal přesně to, co Baron chtěl. Takže by mi taky mohl zaplatit nějakých třeba 1000 úlomků, nezlobil bych se, bač. Vůbec bych se nezlobil. Tyva, ten tady má ale fakt hromadu šrotu. Tak. Ta práce, kterou potřebuješ, tvoji zásilku jsem doručil. Co jsi mu to vlastně poslal? Jo, takže bombu. Jsi zvrácený parchant. You're free to use Ace and Spade Shacks as your own. Whoa, listen, Bob, sometimes. Are you going to speak clear? Yeah. Aha. Dobrý, tak pro toho to máme asi teda splněný, předpokládám. Kdo dál? Jo, toho máme splněnýho, ale tam toho furt splněnýho nemáme, což to nechápu úplně. Ale dobře. Možná se třeba ještě musíme pobavit s tam tím odsasem, nebo já nevím, ale to by mělo být jako splněný úkol, tak nevím. Takže teďka jdeme za Chloe, no. Tak tenhle od toho jsme dostali docela dost expů. A my máme i dokonce body vlastností, tak nice, ale ještě si to zatím necháme, no rozdělíme si až potom. Co teď bude chtít ta Chloe, to nevím. Zdarec, Chloe. Ježiš, tak si to dokecej, no. Tak, hotovo. Kdo tě tak vytočil? Posílá mě William. Good guess.
It was no guess. It's years of practice. Let's see if you can do the same. Is it A, no chance, B, not a chance in hell, or C, there's really not a chance in hell? Damn it. If you're really set on collecting something, then go and see Rat. He owes me, so you can get my payments from him. Za krysákem, jo. Do I look like I'm joking? I've told William 1,000 times. I can't pay. So, if you can't get payment from Rat, you won't get it from me because... They're nothing but trouble. Dobře, takže dojdem za krysákem teda. Zajímavý. To by mě zajímalo, kde on je. No a někde přesně uprostřed, OK. Tak, krysáku. Hey, you. Do you have a few shards for me? Shit, Rat. Go work for your money. Oh, I'm sorry, you're right. Listen to Ray here. Always good for life guidance is Ray. Never has people wanting to kill. Jasně, no. Thank you, my friend. Because sometimes friendships can be... And in Tavar, you need friends to help you up, to stay alive. Doubly so in times like these because, oh, times are a-changin', and when the rats leave this sinking ship, this rat will plug the holes and take the whole damn boat, and then you'll really want this rat as your friend. We're doing great. No, ale počkej, jako já z tebe potřebuji žímat prachy. Chloe's. And she sent you to collect them? Yes. Well, my friend, I have some good. Which do you... Špatnou. Ah, you are someone who takes what life throws at them, then hopes for a rainbow. Let me guess, when you eat, you always save your favorite... Okay then, I don't have any... Except for what you gave me, and those shards aren't an... So? The good news is that I do... You see? The plan, on the other hand, is part of the... Prostě mi ten plán řekni. So this is how I see it. Chloe runs the entertainment district, so there's no way she's not pulling in a lot of Lexit, right? So her being broke, unless someone's got hooks into her. So I did some digging, and it seemed... Now, the Duke doesn't normally do debts. He's more the, you owe me, pay now or die kind of guy. But it seemed as long as the debt's kept quiet. You with me so far? How does this... Okay. So this is just the background. You see, she might not have Alexit, but she's got her a stash, a treasure trove of gems and jewelry. Takže ona není na mizině. Well, strictly speaking, I'm not suggesting she's lying, at least not a straight lie. She doesn't have a shard to her name. I know somebody who knows some who will pay a handsome sum for the treasure trove. So you see, as luck would have it for you, me, and her, the rat, you see, I have the... So, we just need to get in, get the stash, get out, sell everything, and simple. Dej mi klíč, vyberu její skrýš. Decision here, but be careful. We will pay her debts with, and at the same time, I will... Can you go over the plan again? The stuff you... Then let's get... OK. I'll distract Chloe so you get a straight, clear run to the cellar, right? Me turning up, well, we have a chemistry, me and her. I only have to walk into a room and she's instantly pissed at me. But that does mean you won't have long before her being mildly annoyed moves to me being thrown out. So be stealthy and be quick. If you miss that opportunity, well, then you'll have to figure out how to do this yourself, okay? Dobře. To zní jako plán, jenom já nevím, kde bych tu její skrýš měl teda jako hledat pořádně. To bude asi tudy dolů. Předpokládám. Tak. Chloe na truhla. Všechno vzít. To je zmetek. Krysák mě napálil a podvedl. Já to prase zabiju.
Ty se mnou chceš bojovat? What did you a kiss on the cheek and a giggle at your This is OK. Když myslíš, frajerko. Ale myslím si, že ti to úplně moc nevyjde. No, to by bylo. Co je? Tak seš idiot? To je kráva. To asi nedá říct. Rej, zbíj. Tak, to by bylo. Tak, a teď si jdu pro krysáka. Parchanta jednoho. Tak, počkej. Potřebuju se něčím dohýlovat. Yes, ale to nám vyhýluje celý životy, to je nice. Kam zmizela ta Chloe? Doufám, že jsme ji nezabili. Ty vole, kde je? TF. Tamhle. Tak ta se mnou bavit nebude. No dobrý, tak to teda jako toho krysáka trošku jako se smahnu. Od sasa. Jsem tady hledanej, mám se nahlásit u Williama, jo. To jako proč? To jako bych měl proč dělat. No, nahlásíme se u něj, uvidíme, kolik bude chtít zaplatit. To bude možná za tu olejovou lampu, co jsem ukradl. Dobrý, návem si to, ať do prdele. Tak a teď toho krysáka si podám. Stál mě 203 úlomků, debil. Plus těch 50, co jsem mu dal. Tak co, myslíš si, že si tu budeš jako dřepět, ty debile? Wait. Yeah, I told Chloe you wanted a robber. I mean, we're friends and I did that. Mluv rychle. That's the sign. And keen minds see it. Just let. I didn't give you up for nothing. It was advantageous for. A jakou výhodu to mělo pro mě? Hey, whoa, no. Hold. I have Chloe's trust again. Well, I mean, she doesn't completely, which is benefit. Chloe's treasure trove would never have covered her debt. And if you can't pay him, the Duke owns you. I mean, technically, the Duke owns everyone in the fort, but you don't want to. So, what we need to do is work out where Chloe's Alexit is going and why. The old rat doesn't do things. Takže skutečný problém představuje vévoda? No, this is about us. You, me, and the rat. But to get the best plan, I need to know the facts. I will work on Chloe. Come back in 1 or 2 days. You'll find me in Chloe's. I should know more. Trust in the rat. No dobře, tak to jsem zvědavej. Já se tady někde vychrápu, maximálně 1-2 dny, OK, říkal. To zní docela. Doufám, že nezmizí ten ocas někam. Já bych se ani nedivil. Tak, do rána. Tak, co jsi vymyslel, frére? A jakou informaci jsi z ní dostal? And? Chloe is being forced. She can't pay the Duke or anyone else because. We shouldn't talk here. Walk with me a moment. Let's go talk outside. Follow me and try not. Okay. I don't want everybody to hear what I'm about to tell you. The situation isn't exactly safe for anyone involved. Come on, let's get somewhere we can talk. OK, to jsem zvědav. Okay, I don't think anyone will overhear us here. Tak poslouchám. So, this is what a
A guy called Blake. He's forcing Chloe to pay Dobře, já to Blakeovi zatrhnu. Whoa, slow down before we go any further. Let me make one thing clear. If you approach him now, I've got no doubt he'd back off and leave Chloe alone. But that would just mean he'd just come back later when he thought we need to force him to forget about the protection. Otherwise, A jaký plán teda máme? we should focus on, despite all his influence, he's been going through body. 3 of them have died in the last 2 months. But if anybody knows why, we need to go through his things and find out why. There has to be some. We just need some hint. Then we can sort all this out to our benefit. Chloe gets freed from. Dobře, prohledám Blakeův dům. Follow the rat's plan and you look through Blake's stuff and come back to me. Then we'll figure out the. I'll. OK. To zní jako plán, tak tím se možná zbavíme i toho Blakea. To by mohlo být dobrý. Proto on nám tam svítil ještě jako, že ho nemáme udělanýho, no, jenomže ono je to spojený ještě s dalšíma úkolama, koukám tady. No, tak to jsem na to zvědav. Počkej, my musíme teda prohlídnout barák. No to jsem zvědavý, jestli někde něco zjistím. To je čistě jenom psanec, to ne. Kde by mohl mít něco takového schovaného? Nějaký truhle nebo... What? Co dělá, debil? Tady jsou jenom pytle Elexitu. To je mi k ničemu. Hrnek taky ne. Ty vole, taky... že by tady možná? Jo, seznam jménu. No ale vůbec na mě nekoukej. Tak. Dobrý. To by bylo. Tak, seznam men. Tak, Kaško to tady má. Bugs říká, že se všem tady těm lidem dá věřit. Jména Ryan, velký Jim, Žilme zná Madison, Carter, Spike, Jean, Blake. Aha. OK, no tak to donesem tomu. Tak to donesem Krysákovi. Tak jo, Krysáku, máme důkazy teda. Tak, co ty s tím budeš dělat? A list? I'm guessing it's a list of names. Bodyguards. Madison. Iron Madison. Ryan. You know, whoever wrote this can't spell. Well, this seems to be a list of candidates. That idiot Cameron must have written this before. Okay, then it's clear. Měli bychom si promluvit s Ryanem? Why should we do that? I mean, what would you talk? No. But he may be part of the solution. If Blake's latest bodyguard Ryan was to die or quit, the names on this list would be candidates to replace him. So, we should change the name on it. Then, we put the list back and give Blake a reason to hire someone. A jak zařídíme, aby Blake potřeboval nového bodyguarda? We kill Ryan, of course. Then I take his. After I've written my name on top of the list, you take care of Ryan. The idiot prides himself on being loyal, so trying to persuade him might just mean he speaks to Blake and then out. Got it? Jasný. Yes. Okay. You take care of Ryan and I'll become Blake's new bodyguard. Then, see you up. Hey, that was great. OK. Kde je Ryan? Nechápu, proč je Ryan teda někde tady dole venku. Ale dobře. Co dělá tady? Tady je trošku zbytečný, ne? Jako bodyguard. A co kdyby skurva odpálil sám?
Dobro. Tak si pojď. Tak ten by byl jako osobní strážce úplně k ničemu. Tak, pane Krysák, už to pro tebe mám hotový. Ryan je pod drnem. Right. I put my name on the list, and it's going to be fishy if I turn up and tell Blake his bodyguard is dead. You had better do. Nebude si Blake myslet, že to je divné, když mu půjdu povědět o jeho strážci? You mean, He might suspect yeah? So what if people get killed in Tavar all the time? And he is pretty used to his bodyguards dying. Just go to Blake and tell him you found Ryan's. You could even suggest that he needs to get a new bodyguard. Sometimes he can be a little... Right. Then come back and tell me when he knows. OK. Našel jsem tvého bodyguarda. What do you mean? He's... I knew that guy. You know when you get that feeling that you're gonna have to find your... You'll have to find... Yeah. And fortunately, having been in this position before, I have a handy list of people ready to take on the... Thanks for... Neměl bych za to... Yeah, now... On mi ještě zaplatil za to, že jsem ho zabil. To je debil. To je debil. Tak, Blake už ví, že je Ryan mrtvej. Okay, now I have an idea. How about you go to Doc and get us... Dobrá. Here, that should be enough to get... Where did you get those shards from? You know shards, they sometimes... Oh, and tell Doc he should mix us up. Just tell him I... Hey, that's Blake coming now. Jo, už mizím. Tak, doktorku. Jdu si pro nějaký dobroty. Teda pro mě ne, ale... Krysák mě posílá vyzvednout dodávku fetu. He said you should set... I know, the good old... No, trust the Doc. Come back in a few hours. Za pár hodin, tak co takhle třeba příští ráno, To by mohlo být good, ne? Hey, be careful with it. Have fun. Now, fly. Okej, dík. To je divnej, ty vole. Ten je divnej. Tak co? I'm sorry. If you're looking for Blake doesn't live here anymore, friend. If you need something from now on, come to me. I'm the new boss here. Shit, man. What did you do to Blake? Me? Who said the rat did anything? You don't want to believe the rumors about him being staked down and eaten alive by jackals. They're just rumors. Say, wasn't there a time I came to you for money? And you laughed in my face and gave me 2 shards? That was a long time ago, Rat. I didn't mean anything by it. Well, forget your shards. I own you now. Say yes, Rat. Yes, Rat. See? That's how plans work, my friend. You play the long game. OK, Krysák je tady šéfis, jo. Krysáku. Of course it's Rat. Why, did I change somehow? You know, I thought about it, but the... What's going on? Do you want to know, Ray? Do you... No, I suppose not. Me? It's up to Baxter. What have I got to do with it? Looking at Blake, I realized I was much better suited. I just had to get close enough to him when he wasn't here in the fort. And without a body... And what do you know? With the things you did and some plans and a bit of luck... Ty si Blakea zabil? I certainly didn't play chess with him, my friend. And I did it all for you. Well, maybe I have Blake's position and I know what happened with Chloe's protect. Blake introduced me to the Bloody and showed me where Chloe's shards were buried. You can tell William that I will cover her out. Krvavej, o kom to mluvíš. Baxter, Bloody Baxter, the guy who ruled the fort here, the guy who survived the Duke's jackals and who fled the fort. I mean that Blood. Ty znáš krvavýho Baxtera? You don't meet Bloody Baxter. He invites you, and you go, and you hope you can... I only told you that because... But it's best you forget that now. Baxter is dead, okay? So, let's get to the bit about your... You and I are a team, friend. And friend, if
If you remember, you gave me 50 shards when we first met. Now it's my turn. And I'm not just talking shards here. I've got. Just don't talk to anyone about it. Learn what the claw means when the time is right. Until then, hold on to it. I told you, friendships pay off. And who knows, maybe I can lend you a hand again during your time here. That is, if. But now, see you. OK. Mám ten fet, co si chtěl od doktora. Yes. I only. You can keep them. I can't touch that stuff now. But hey, more fun. OK. Takže od něho jsme dostali ticku. A tím bychom to měli mít splněný všechno pro toho ocasa. Zdali se nemýlím. Jo, ještě ta Chloe, no. A tak to můžeme rovnou Williamovi říct, že to je hotový, ne? Že ona zaplatí už. Čistě teoreticky. A nebo mám dojít za Chloe nejdřív ještě? No, tak skočíme za Chloe, když mi to tam takhle svítí. Aha, tak ono mi to neukazuje Chloe. Ono mi to ukazuje Blakea. Aha. Co se tady kurva stalo? Ty vole, tady jich je, ale mrtvejch. OK. Předpokládám, že Blake tady bude se někde válet. Tady je mrtvej Blake. Jo, bez věcí a mrtvej. Chápu. To by mě teda zajímalo, co tady ten krysák dělal, ty vole. No tak. Tak, zabít ho. Bezva. Bezva paráda. Hlavně si tam nešloupnout tady někde na nějakou minu posranou. To by asi pro mě nebylo úplně nejlepší. Dobrý. Tak a teď tady můžeme vybrat ty psance zbylý. Z těch nějaký prachy taky budou. No, dobrý, tak Blake tento trošku odsral, no. Tento trošku nepřežil. Trošku to jaksi nerozdejchal. No dobrý, tím můžeme dojít za Williamem a říct mu, že to máme všechno splněný. Hey, welcome back to the... I hope your stay in the wilderness was productive and profitable. And you get 100 shots. That... Zapomeň na to. Again. How could I forget? The man paid the shards. Ty úlomky dostaneš jen přes moji mrtvolu. Tak pojď no, když myslíš, frajere. To jsi docela trošku hloupej, nemyslíš? Nechat si naklepat kvůli 100 úlomkům? No, jak myslíš? Není problém. Doufám, že jsi to vyřešil. On je mrtvej? Ojojoj. No, tak dokonce zemřít kvůli tomu chtěl. OK. Jeho boj. Ne můj. Tak, Williame, to hotový. Mám mu říkat, že u severní brány bude potřeba nový strážnej? To asi ne, radši. Yes, Rat. He's paid. It seems Rat has... I have a feeling things are going... So, not just a crisis averted. Rád jsem pomohl. Good. You're proving yourself useful. Šílený Bob zase obnoví ty dodávky šrotu. Good. Profit is... You survived Mad Bob. You must have a knack. That could be... You did a good job dealing with the... He will be pleased. Maybe you should think of join... The fort is open to you. Profit breeds profit. You can take your shard. Jasný, takže se můžeme přidat k psancům, ale to asi úplně nechci. No, mimo ještě čistě teoreticky můžeme říct, u severní brány bude potřeba nový strážnej. Spike is dead. And that ass was always... We'd better find a replacement quickly. Look for Ike and tell him he has spikes. He's normally somewhere around the arena. It shouldn't be difficult to find. No, dobře. Tak ještě další úkol můžeme splnit, nice. Dobrý, a ještě se stavíme zatím, za vodou.
Protože to si myslím, že bychom taky se tam měli stavit, aby... Takže máme zase další level, jo. Yes. Dobrý, to zní nice. Ale no. Já najdu toho vola teda. Krysák, ten nás teda... Neúplně, nechtěl bych říct podved, jo. Možná pro něho dobře, že je teďka tady nějaký takovýhle vedoucí, takže... Tím líp pro něj. Zdar, máš práci. Dobrý, to by bylo. No. A teďkon za tím vévodou. Teďkon za vévodou, ten by měl být tamhle, přesně, jo. Ještě si můžeme zkusit pokecat s tou zmí. I když nevím, jestli se mi s ní úplně chce kecat. Taky bych od ní mohl dostat pěknou bídu. Počkej, to už jsem jí přešel, to je tamhle vlastně. Co mají tady, ty vole? OK. To vypadá na nějakou bombu. To asi není moc dobrý. Moc prachy a snadný život. A ty? Already got them. They're overrated. I really don't like small talk. So tell me what you want or leave me the Prostě mi řekni, kdo jsi. You really want to know who I am? You really tough? Doufal jsem, že v Pevnosti bude aspoň někdo, kdo má ponětí o tom, která by je. Nejseš to náhodou ty? Maybe. Listen, I meet a dickhead a day who tries lines on me. So unless you've got some real business, or unless my brother the Duke sent you, take the talk to someone else. Sure. Come back when you've got bit. Don't hassle me with anything trivial. We're doing great. OK. Ona nás zjebala a Ray. Jde nám to skvěle. Úplně jo, ty vole. Úplně jsme boží tým, ty vole. Ty jsi to tady zandal, jo, ty jsi dal, ty jsi to nandal. Ještě mě pochválí za takovou píčovinu, že dostanu seřváka. OK, tady by měl být vévoda. No nic, budem trošku čůrák, tak to se neobejdeš bez mojí pomoci. Jestli chceš prachy, dej mi práci. Tell him I want the job finished. If he doesn't finish his jobs, and then I'll kill. Oh, and to be clear, you might be disposable. If he dies, there's your job. OK, tu práci udělám. Co to je za zajímavost? Jo, to je to s tím. V Abese se něco stalo, měl bych se podívat, kde je Abesa. Jo, aha. Chápu. Takže ty už tam udělali asi nějakou svoji spouru. Dobrý, tam se pak podíváme, ale teďka... Tohle máme jako hlavní misi, jo. Tak to je zajímavý. OK, tak to bude s tou bombou, no. Tak se tam jdem podívat a řekneme mu, ať si trošku mákne. Ují. Tak, kde pak tě máme, Konráde? Tady. What crimes did you commit to end up here? What makes you... Everyone here did. They were forced here, or they came because they didn't have anywhere else to go. Which one are you? Neither. I'm... Yeah, everyone thinks. So if you're not a prisoner, what do you want? Co tady děláš? I am working on the infernal machine. I am building. The comet's gonna have nothing on what the Duke's got me putting together. Stavíš bombu, jo? A bomb? A bomb. This won't blow up a few mutants. This will evaporate. The Duke wants to destroy. Who knows? Depends how big we build it. But from my calculations, it will destroy a city at least. But who cares exactly what goes up? This is a thing of debil. beauty. Které město chce vévoda zničit? Pick one. The king of the desert has a lot of enemies. Zakor, Odessa, Idan.
Do you think any of them is going to mess with the Duke once they know he can evaporate their asses? Huh. Whoever owns this would only need to do it to one city and then no one would mess with him again. But I am only an emissary, an artist working to create the... Yes. Well, then you know what I'm talking about. Jak pokračuje stavba? Big Bang, the Comet's daughter, the Firebringer. Man, I get those, and she'll be... Vévoda mě poslal, abych ti pomohl. What? Ah, I said, well, if you're here to help, I need some components. Dobře, co potřebuješ? So, first and foremost, I need an inverse fake and a proprietary Edwards condenser, of course, here. And if you get those, then you'll need to get me a concentric cross-armature coil too. Anything else? Definitely, but it will be good for both of us if the Duke is starting to get him. He wanted Big Bang ready to go last month. Kde najdu díly, který potřebuješ? Osvěží ti tyhle úlomky paměť? Okay. Some of these components are specialists. Find some pre-comet. You can spot them in the desert. They drink the oil or something. Look for a cloud of those things. Jo. Yeah, good job. Takže, co teda máme všechno sehnat? Jo, tady je Konrád. Propěrta, dvorcův kondenzátor, jasný. Soustředěná křížová kotva a induktor s inverzní fází. No fajn. To toho máme na najítí docela dost. OK, no, tak půjdeme asi nejdřív pro tohle. A odsasové si tady nechávají naklepávat půlky, koukám. Tak jim helfnem trochu. Dobrý, to by bylo. Tak, a tady máme tu první část, by tady někde měla být. To jsem na ní teda zvědavej. Jo, Tak to je skvělý, takže já bych asi nejradši udělal to, že tam jumpnu. A rychle to buffnu a jdu do píči. Yes. Jop, to zní jako plán. Au, ale já krvácím, to není dobrý. Zdrej. A hodně rychle. O, do prdele. Další průser. No dobrý, dojdem pro další věc. OK, tady máme trošku fighty zase. Ale už je máme skoro dořešený. Tak. To by bylo. No a teď musíme dojít přímo tamhle naproti nám. Jop. Tak, to jsem na to zvědav. No, tak co nás tu teda čeká? Tady budeme asi muset vyzvednout nějakou tu další součástku, ale myslím si... Ojojojojojojojojoj. Ale myslím si, že by tady měly být i někde ty banditi nebo něco takového. Ty by měly být, myslím, že tady nahoře. Tak na ty se půjdeme taky asi podívat. Zkusíme je trošku pokuchat. Kurva, jak se tam mám dostat? Aha. Už chápu. Tak kde to je? Ty vole, kde to je? A tady. Jo, ale já dostávám strašnou bídu o to. Radiace skurvená. Co do sebe můžu naprcat? Tohle. Ať mi to trošku zvedne životy. Dobrá. Co tady po nás jde? Kurva. To není moc dobrý. Myslím si, že tohle mě asi úplně jako... nenechá jen tak odejít. Dej mu! Ty vole, no to je sračka. Tak pojď, musíme to zabít prostě, Ray. No tak to nezabijeme ani za hovno, Ray. To jsme v píči. Chápu. Takže od toho co nejrychleji zdrhat. Nebo že by tady ty banditi nebyly? A že by tady byly jenom tyhle ty potvory? A myslím si, že by tady měly být nahoře. No, každopádně my jdem pro tu poslední část. Jo, takže další část předpokládám, že by měla být asi tady, že jo?
tak jsem se mi 100% nechce. To můžu říct s jistotou. Au. Dobrý rej, toho jsme zvládli, jakž takž. No, ale sem se mi fakt jako nechce. Tam si pamatuju, že tam je hodně těch parchantů. Hlavně těch, který jsme potkali teďka tam na tom... Do prdele. A ještě tady jsou bomby. No, teď to říkám, ty tady jsou fakt všude. No, můžeme to zkusit vzít přes střechu. To by bylo asi podle mě nejbezpečnější. Čauši. O, netrefili. Smolíka máte? Jo, jenomže ono to je někde dole. Do prdele. Máme to. Jo. Tak, teď už to jenom odnejst tomu Konrádovi a on by to už snad měl být schopnej udělat. Ty vole. To není moc dobrý tohle pro mě. Ale zdrhám. Zdrhám, jak jen můžu. Hlavně ty vlovený. Tady jsou ty minový pole. Tady je jedna mina. Tamhle je druhá. Tady třetí. Ty vole, teď jsem málem na jednu skočil. Můžu se rychle odportit? Prosím. Ne, nemůžu. Chápu. Asi se ani nedivím. Po tom všem, co po mně šlo. Teď už by to mělo jít. Jop. No, tak to jsem zvědavej. Co s tím ten Konrád teda bude mít v úmyslu? Nebo spíš vévoda možná. Konrád je jenom ten, co to staví. Uvidíme. Tak, a to by mělo být teda ono, tohleto, jo. Ty vole, co to je? No. Každopádně vypadá to zajímavě. Tady. Tady máš ten zpětný fázovač. A tady. The desert isn't just sand. That's it. This should finish the job. I'll need time to finish it though. But then she's gonna this will take me some time, but you can tell the Duke you can lead me to it. Dobrý, tak my dojdeme za vévodou. Ovšem, ty vole, já to nevylítnu. Dobrý, no, tak. Tak počkej, možná bych to mohl vylítnout přes tu svini. To by mi možná ten jetpack mohl stačit. Tak, šup. Yes, stačilo. No, tak to jsem zvědavý, jestli nám vévoda dá nějakou odměnu. Kolik nám to dalo expů? Tyba, skoro level. Každopádně já teďka hlavně nevím, do čeho to mám dávat, protože pak nevím, jaký budu potřebovat ty chujoviny, no. Jakože, jaký věci dostaneme, no. A je to. First Alexator Tarek, you summon me. Yes. We need to order a new troop deployment. You are to move forces out of Edan to the border of Ignidan. So the hybrid orders, so his will must be done. Ignidan, did the hybrid explain why we are to move troops from an area where we are short of forces to face an enemy incapable of threatening us? It is not for the hybrid to explain himself. His will is the directive. The directive must be followed. I serve the hybrid. All Elex to the hybrid. But with the converter in Edan silent, how are we to achieve that? It is not for us to question the hybrid. The Albs existed before the hybrid. We gathered Elex for ourselves without his guidance.
Our first directive was to reach the next stage of evolution. How are we to achieve that if all our Elex goes to him? The hybrid sees our future. Through him, we will evolve. So, he says so. He always said. And yet he orders, he consumes, and we die. It is for the greater purpose. Have you ever asked yourself what will happen to us once we've harvested all the Elex from the free people? Where will he turn then? The hybrid sees things that we do not. He saw the fall. The world ignored him, and all was fire. The Alps will not repeat that mistake. He sees our future, and his cause is ours. We must deliver his vision, efficiently, and no one can stand in its way, no matter their rank. You will begin the redeployment immediately, and without further question. Yes, first Alexator. All Elex to the hybrid. If that's true, then where is it already up? No. I said the job was to be finished. It isn't. So go and make sure. OK. No, takže hybrid, teda, věděl o tom, že dopadne kometa, a lidi ho neposlouchali. To zní zajímavě. Tak jo, dámy a páni, já si myslím, že pro dnešní díl by to stačilo. Jestli se vám video líbilo, tak ho nezapomeňte volajkovat a komentovat a samozřejmě pokud nemáte odběr, tak taky odebírat. No a v příštím díle se podíváme... Počkej, ta tlustěžka už někam zmizela. Aha, no tak v příštím díle se podíváme, kam jí ten vocas odtahnul. Jo, semka. Dobrý, dámy a páni. Pro tohle video by to teda stačilo. A my se teda uvidíme u dalšího dílu. Tak zatím čau čau.